No tak Nela by tady ráda něco našla, ta na mě, ale to jí holčičce nevyšlo. Tak, tady máte to. No ale tak klavírní virtuos, ono je to taky jako strašně pro mě vždycky problematický, že někdo to je a někdo taky hraje na piano, taky hraje výborně a není vynikající virtuos. Jak jako vždycky si říkám, jak se to zjistí nebo kdo to pozná? Tak my máme jednak klavírní soutěže, kterých je teda čím dál tím víc a na který A tam se to posuzuje, že? Tam se to posuzuje, tam se to dokonce A co se při tom posuzuje, mě vysvětlí, jak to tam... No tak, jednak samozřejmě máte nějaký notový zápis, podle kterého se to učíte a v porotě, jsou pianisté, takže ti samozřejmě přesně vědí, co je v těch notách, vědí plus minus, jak by to mělo znít. To znamená, jako hodnotí se i to, jak ten člověk přistoupí k tomu zápisu. A to mě zajímá, jak by to mělo znít. A to je daný tím úhozem nebo jako... Tak první je hudební představa, to znamená, vy když se tu skladbu naučíte, tak vlastně to, co vám ten skladatel předá prostřednictvím těch not, je takový, jako řekl bych, kód, kde některé věci jsou zcela zjevně napsány a pak je tam spousta věcí pod povrchem, z nichž většinu ten skladatel zamýšlel, naznačuje, některé možná ani nezamýšlel. A my jsme takový jako oživovatelé té skladatelovy představy a ještě si tam podsunem trošku něco svého. Dobře, ale když já budu porotce a oni budou hodnotit ten přednes, jak tu skladbu přednesete nebo interpretujete, to už je úplně mimo mě. Mě by zajímalo, jestli by třeba řekli málo hejbá prsty nebo něco takového tam je v technice. Jako. Tak technika, to se řeší u těch, řekněme, dětských soutěží. No, to se řešilo u mě. Kde se řeší, jestli to zahraje nebo nezahraje. No, u mě nezahraje, To je ten základní level, ale pak samozřejmě na těch soutěžích, kde už zápolí ti dospělí klaviristé. Tak tam už se tohle. Tak tam už se řeší jako... Jste vyloupena. Zavolal kamarádu, oni to tam vyberou. A on tady si dělá alibi. Ale dobře. To chápu, že to základní se projde tam, ale na druhou stranu, tak je to důležitý pořád, ne? Ta technika. No tak ta technika je samozřejmě způsob, jakým mluvíte tou hudbou. No. To znamená, ale netýká se to toho, co říkáte. Já myslel mechanickou třeba vadu, že jsou tuhý piano nějaký. Teoreticky se to stát může, ale zase od určitého levelu kvalitativního nahoru ty klavíry mají stejné vyvážení, tam jsou taková olůvka v těch klávesách a to vyvážení je stejné, pokud někdo si vyloženě na zakázku nenechá udělat něco lepšího nebo něco pro sebe vhodnějšího, řekněme. Ale většinou je to spíše vazba toho, jak moc musím stisknout versus jaký dostanu zvuk. Člověk někdy má pocit, že ten klavír je tuhý, ale je to proto, že třeba nemá tak nosný zvuk, to znamená já pro svoji zvukovou představu, kterou mám v tu chvíli, tak musím tu klávesu víc stisknout a můj pocit je, že ten klavír je tužší. Přitom je vyvážený úplně stejně, ale má jiný zvuk. Tohohle já jsem ušetřený. A to je docela zábava. No to věřím, no to je krásný. A ještě, že to máte i s partnerkou, čili vy si můžete takhle sdělovat dojmy, že jo? No my nic jiného neděláme. Jo. A ona s váma jezdí, když máte koncertní vystoupení někde? Když mám takové ty nejdůležitější koncerty, tak jo. Protože klavirista má problém ten, že nemůže zároveň sedět u toho piana a zároveň v sále, aby zjistil, jak mu to zní, že jo? Se nemůže rozdvojit. No a já mám partnerku, která je mé druhé lepší já, takže ta si sedne do toho sálu a řekne mi, že to stojí úplně za prd. A vy říkáte partnerku, proč jste se nevzali? Já nevím, jestli to tady mohu tak říct. No ne, ale... něco tam nehraje, zdá se. No, není čas, pořád jezdíme spolu. Jo, není čas, já zapomněl. Jo, to je pěkný, jak dlouho vám není čas, takhle, jak dlouho není čas. Já vždycky zapomenu na to výročí už celkem dlouho. No už dlouho. Tak ale to dneska není žádnej takovej. Ale je to zajímavý, že dva klavíry. Partnerka už naznačuje, že mám asi říct, že už nedávno byly učiněny nějaké zásadní kroky. Jo, že má stupní prstínek, jo. Proč to říkáte tak jako formálně? Byly učiněny nějaké kroky ke změně? To vypadá, kdyby vás někdo nutil, nebo co? No, kamarád říkal taky, že už je to takové hodně zralé rozhodnutí.
No, no. Mu se musí dávat pozor, abyste to takzvaně nepřechodili. Ano. No a když oni říkají speciálně v interpretaci českých autorů nebo české hudby, a co teda potřebuje česká hudba v té interpretaci jinýho než třeba německá? Já si vždycky vzpomenu na ty hokejisty nebo fotbalisty, když jdou na ten důležitý zápas, jak říkají, že hlavně do toho dát to srdíčko. Jo. Jo, tak já si myslím, že to srdíčko česká hudba docela potřebuje, protože i když ti jednotliví autoři se hodně liší od sebe třeba stylově, tak ale určitá právě jako emocionální vroucnost tam je vždycky přítomná. Jo. A taky si myslím, že dost českých skladatelů má společné to, že jsou to výrazní melodici, že stavějí na, bychom řekli, hitmakeri možná. Jo, jo. No. A tady chodí takový chlap loupit hned. Tak, jak řeknete, co máte, tak on odchází. Ale on se vrátí, protože on dá jenom tip a oni tam jedou. No. Ne, ale tak, že jste takový jako v tom vědomý a znáte to a víte, jak to funguje a rozumíte tomu. Že jo? Tak baví mě to. No a ještě k tomu Bitcoinu, co tomu říkáte, tomu kryptu, jak dlouho máte? Já myslím, že super, 68 tisíc, paráda. No, to je kurz teď, ale jak dlouho se o to zajímáte? Protože no, Praha je důležitá v kryptu, nebo Česko vůbec, jo? Určitě, že? Určitě. Já si myslím, že Bitcoiny nemám už takových 14 let. Nemáte? Ne, vůbec. Vůbec? Ne, ne, ne. A nic z krypta? Nikdo, až někdo přijde, jako že jsem měl Bitcoiny dlouho a tak dále. Ne, nemám žádný. Já vím, se bojíte, se bojíte. Protože ono je to pro následovaný těma nevědomejma často. No, tak ono, když to koupíte za levno a teďka je to takhle drahý, tak já vím, pak no, tak se bojíte vám klepou na dveře, že jo? Bojí se říct, když to máte vagón, jakoby, jak se to bojíte říct, že jo? Se rozchechtal, kdyby to nebyla pravda, tak by se tak no, ale protože vidíte sám, že on je s tím problém, že polovina společnosti to vůbec nechápe, že jo? Možná i větší půlka. Nebo větší půlka. Tak. A koukají na to jako jenom na zločin. Ono teda jako zloděn se tam odehrálo a odehrává hodně. To je jako Klondike, když se jaksi kolíkovalo území, tak se to taky odehrálo. Ono se to časem nějak asi vyreguluje. Ale oni na to koukají jako, že to je jenom zločin polovina nebo přes polovinu, že jo? Tak třeba zrovna Bitcoinem se zločin odhaduje na nějakých 0,25% plateb. Hmm. Hotovostí je to kolik? Mnohem víc? No. Tak zakážem hotovost? Asi ne. No já vím, no, tak, ale to jsme my osvícenci, oni tyhle to nevědí. Jinak na druhou stranu, že jo, ten blockchain jako metoda je přece úžasný. No je, tam se nedá falšovat. Tam se nedá falšovat, no. Čili ono jednou si myslím, že se to stane skutečně nějakým důležitým standardem. No možná až někoho přestane bavit, že se pořád falšuje, tak se hodí na blockchain, co půjde. No. No ne, tak mě zajímalo, jaký na to máte pohled dneska, když vy se tomu věnete díl, že jo? Kdo ještě nemá, měl by. No ne, hodí, ne, protože jsou takový, co říkají, že to vůbec budoucnost nemá, to je celý bublina, výmysl a tak dále, že jo? Tak to jsou třeba i pobyty ve tmě bublina, že jo? No tak půjdeme na ty boje, vidět, že tady to nejako. No ne, klidně, můžeme. Máte dost asi v tom Bitcoinu. Se tak bojíte o něm mluvit, že chápu, že to asi. No, se podívám na vaši peněženku. Ne, píše to všude, to na Twitter píšu pořád, žádný Bitcoiny nemám. A doma. No, oni nám tady udělají takovou tmu jednu asi, no. Tak tam si pak vlezem, ale ještě předtím, než si tam vlezem. Já, kdo si tam vleze? Jo, promiň. My si tam vlezeme. Promiň. To se možná nevědem. Vy taky koučujete, ne, ve tmě? Ne, já nekouču. Ne? Mm-mm. Ale mohl byste? Já nechci brát kšefty koučům. No. Ale oni kouči vám pošlou zase ty lidi. Oni pak koučovat. Většinou chodí kouči, protože pak jsou vydřený z toho, že ono to moc nefunguje kolikrát. Ale zase na to stranu vyrazit si s partnerkou také na týden do tmy trošku takový. Může to být tísnivý. Jak se to vezme? Záleží na tom, co tak jestli je dělat. Pěkná, tak je škoda s ní furt být takhle ve tmě, ne? Tak máte i jiné smysly než zrak. Já vím, a když je snoubenka nebo jsou čerstvě spolu, tak to takový krutý, no. Tak je potřeba se aby se z toho nezbláznil on. A to se nikdy nestalo. Ne. Jenomže jde o to, že to je taková zkušenost, kterou běžně nezažijete. To věřím. Jo, protože tam on vám ten chlap neuteče do hospody, když zrovna je potřeba něco řešit. A ona si furt nestěžuje mamince. Jste popsal nějaký zvláštní poměry. Ale já to poslouchám pravidelně ve tmě právě.
No počkejte, a teď ty lidi jsou ve tmě a tam už je to na nich. Tam je to na nich. Ticho? Úplně ticho tam není, protože oni zase lidi nemají rádi, když neslyší žádný zvuky. Takže mají rádi třeba, když jsou nějaký ptáčci. Ne to jo, ale myslím, že oni tam nemají rádi a žádný takový nebo... Teďka zkoušíme půjčovat sluchátka s meditační hudbou, když někdo potřebuje víc, tak se uklidnit. Ale je to na nich, jestli chtějí zkusit nebo nechtějí. Dost lidí volí ticho. Dost lidí volí ticho? Mm. No a dobře, a když oni tam takhle jsou týden a pak chtějí odejít, tak vy je vypustíte. Jak je vypustíte? Ono to je trošku... Většinou to děláme tak, že den předem jim řídíme budíka, no, aby vycházeli ven, když je ještě tma. Než aby si, no jasně, no, protože některý třeba mi říkají, jestli je půjdu budit, no, tak říkám, hele, jestli milujete blížního svého alias mě, tak po mně nebudete chtít, abych... V létě stával ve 3 ráno. Jo, ve 3 ráno. No. A vy jim to dáte takhle před svítáním, aby si na to světlo zvykali postupně. Přesně tak, protože je ta tma a když potom týdnu vyjdou ven a vidí ještě tu tmu a pak postupně přicházejí ty barvy, tak je to strašně hezký. Jo.